Tak, úsměv do kamery. Perfektní. Tak, jedem. Ahoj, já jsem Bendy a hraju hokejbal. Sport několikanásobných mistrů a mistryň světa. Staň se jimi ty. Najdi si svůj nejbližší klub, popadni hokejku a pojď hrát hokejbal. Hrají ho holky. Více informací najdete na webu hokejbal.cz. Těšíme se na tebe. Třeba jak jsi se k tomu dostal, co tě na tom tak baví? To, že mě nejvíc jakoby na tom baví, že vlastně běhat za něčím a prostě dávat góly. A dostal jsem se k tomu tím, že prostě jsem se jednou rozhodl, že chci dělat nějaký koníček, takže jsme hledali a došli jsme k hokejbalu. Což jsem se poprvé zkoušel a docela mě to, teda hodně mě to bavilo. Super, perfektní, Honzo. Tak, perfektní. Tak, Honzo? No, tak já jsem se dostala k hokejbalu, takže jsem jednou jenom s bratrem jsem dal zápas a druhý den měl trénink, tak jsem naučil se s ním a zkusil jsem se to. A nejvíc mě baví na hokejbale to, že mám, jakoby, dá se říct, docela dost dobrou partu. Děkujeme za návrh. Jakoby máte partu ve střídě uče skvělou, tak i na hokejbale se dá skvělá parta a teď tu máme nejstaršího, to už je deváťák. Děti, vy jste v první třídě a tohle to už je velký Dominik deváťák, tam vy postupně dorostete. Teda možná, on není úplně největší, ale možná se tam taky dostanete až takhle, nebo určitě se dostanete do devátý třídy. Tak Dominiku, ty máš s hokejbalem už opravdu bohaté zkušenosti a dokonce, když se podíváte, tak Dominik má na kraťasy v barvách naší české reprezentace. Takže máme tady i klučinu, který reprezentoval naši republiku a určitě vám o tom taky něco poví, tak půjdeme. Takže já už dělám hokejbal nějakých 6 let, dostal jsem se k tomu přes kamaráda a ohromně mě to baví. Jak už tam máme skvělou partu, je to kolektivní sport, takže netaháte to sám na sebe, jste tam prostě se svými kamarády, můžete se s nima, ano, i se s nima hádáme občas, ale smějeme se společně v šatně, je to zábava. Také jsem reprezentoval náš tým v výběrových kolech do týmu České republiky, za který jsem si pak i zahrál na dvoudenním kempu, kde jsem přespával přelouči. Super, takže tady máme. Tak pak tu máme 3 šestáky, takže ty jsou o 5 let starší než vy, ale nevypadají úplně zrůstově. Tak, Marku, pojďte. A viděl jsem tam vedle, jak tam děti hrají hokejbal. Tak jsem se chvilku koukal a pak jsem si řekl, že bych to mohl taky zkusit. A trenér mi to dovolil. A od té doby už hraju hokejbal 6 let. A je to na nejoblíbenější sport. Super, skvělý. Tak. No, určitě. V jaké třídě jsi tam byl na tom dobrovolném hřišti? Já jsem tam nebyl se školou, já jsem tam byl s rodičema a s kamarády. A kolik jí bylo? To jsem chodil ještě asi, to jsem byl před školou. Jo, před školou dokonce. Super, takže byl ještě mladší než vy děti a už se proháněl s hokejkou po hřišti. Tak, a vy jste správně říkali, že hokejbal je úplně skoro stejný jako hokej, takže asi víte, že hokej hrají nejenom hráči, ale ještě tam na konci hřiště někdo stojí, kdo? Ten taky, ale brankář. A my tady jednoho brankáře dokonce máme, takže Lukáši, povídej nám něco málo o brankářských řeholi v hokejbale. Je to strašně těžký. Nesmíte se bát míčku, to je na to nejhorší, že třeba když dostanu velkou ránu, tak se toho nesmím bát, musím jít proti tomu míčku a hlavně musím jít strašně ohebný a musím mít dobrý postřeh a takhle, Tak. Ale když se na to podíváte, na tu výstroj, tak nám ještě, Lukáši, řekni, jak se třeba liší tvoje výzbroj od výzbroje hokejového brankáře, nebo jestli se vůbec nějak liší. No. Neliší. Takže, když se podíváte, tak má vyrážečku v pravé ruce, to je na vyrážení míčku, pak má lapačku v levé ruce, to je na chytání míčku, teda u mě spíš na vyrážení taky. A pak má hokejku širokou, aby mohl puky krásně rozhrávat, anebo na to. Tak a Lukáši, když jsi říkal, že se nesmíš bát míčku, bojíš se ty míčku?
No včera, když jsme měli trénink, tak jsem se trochu bál, protože třeba Pavel mě chtěl zabít. Urazil mi kus hokejky, takže to jsem se nebojil. Ale jinak jako moc se nebojím. Super, skvělý. Děkujeme. Díky. Tak, no a vy jste si určitě děcka všimli a říkali to i v tom videu, že hokejbal nehrají jenom kluci, ale že ho hrají i šikovná děvčata. A teď my tu jednu super šikovnou holčinu taky ze šestky máme, a to je Gabča. Tak vlastně Gáby, jak se holčina jako ty dostane k hokejbalu? Super. A jaký je to pro holku hrát hokejbal s a nebo proti klukům? No, docela těžký, jako když se prostě někdo jako silnější rozběhne a potom se hráči třeba bojíte. No. Mhm. Super. A co tě na tom hokejbale baví nejvíc? Asi to běhání. Jako vůbec, že se můžeš běhat za míčkem a A kamarádi, super, skvělý. Tak děkuji moc, pecka. My z naší bandy máme otřený ruce, bolavý kolena a srdce. Ty máme největší pro dobrý borce. My z naší bandy jsme učinili volbu, nepotřebujeme rolbu. A kam si tam doběru, na trestov si dojdu. My z naší bandy máme otřený ruce, bolavý kolena a srdce.